vítejte ve Švédsku. Co vás přivádí do Švédska? Klidně si napište, že láska. Takže nezaměstnaný. Z mámy bys měl mít strach. Nemáš přátele? Neumíš švédsky? Jo. Kde budeš pracovat? Blåbär. Låter. Underbar. Páni, mluvíte skvěle švédsky. Když někoho miluješ, tak se přinejmenším naučíš jejich řeči. Švédy jednoduše poznáš. Slyšel jsem, že jsou jednoduchý. Vítejte ve Švédsku. Nový komediální seriál pouze na Skylink 7.